Vážení posluchači, vítám vás dnešní podvečer na prvním z dnů duchovní obnovy. Tyto dny duchovní obnovy jsme už prožili i v minulých letech, ale tento rok jsme pro vás připravili tři podvečery, kdy se chceme více zabývat tématem solidarity. Dnes je popeleční středa a popeleční středa značí počátek postního období, času, kdy jdeme do sebe. Času, kdy si připomínáme trochu zpomal, trochu vypni, trochu se zamysli. Pán Bůh je tady. Pán Bůh ti chce ukázat nové věci. Pán Bůh chce, aby se stišil. Kéž by i tento den, i tyto dny, které jsou před námi, nám právě v tom pomohly. Jak už jsem říkal, naše církev si v tomto roce vybrala téma solidarity jako hlavní téma letošního roku. To první, co nám s tímto slovem se může pojit, je solidarita, solidarnost. Politická strana, která vznikla v Polsku. A někdy možná by nám to i stačilo tuto myšlenku nechat v nějakých politických kruzích. A to by byla ohromná škoda. My chceme jít dneska dál. Solidarita má úžasnou boží i lidskou stránku a my se o nich něco chceme v příštích dnech naučit. Jak byste řekli slovo solidarita jinak? Já bych třeba řekl vzájemnost nebo jedni s druhými. O tom nám říkají nakonec i některé biblické verše, Galackým 6.2. Berte na sebe břemena jedni druhých, tak naplníte zákon Kristův, nebo 1. Tesalonickým 5.11. Proto se navzájem povzbuzujte a buďte jeden druhému oporou. Ta vzájemnost, být jeden druhému oporou, to je vlastně solidarita. Každý den budeme probírat jedno téma. Dnes to bude solidární Bůh. A také pozveme hosty, nejen ty, kteří nám budou svědčit slovem, ale také ty, kteří nám budou sloužit hudbou a zpěvem. Ale to až trochu později. Dnes přijali pozvání dva hosté. Hned ten první není z České republiky, ale je až ze zámoří, ze Spojených států. Jmenuje se Ben a je u nás v České republice už nějakou dobu. Ben je člověk, který rád zpívá, Ben je člověk, který má rád kávu, Ben je člověk, který u nás hlavně slouží a dělá mosty mezi lidmi. Bene, vítám tě. Děkuji. A chci se tě zeptat na úvod, dal jsi dneska kávu? Jo, dvakrát. Dvakrát? No. Jakou kávu máš rád? Nejradši? Filtrovanou. Jo. Jako, a potom odpoledne espresso. Tak to je skvělé. Bene, to je úplně skvělé, že mluvíme spolu česky. Jak dlouho jsi učil česky? Ještě se učím, ale 7 let. Jsem tady 7 let, tak pořád se učím. Skvěle, první gratulace. Je to perfektní. A taky rád zpíváš, Bene. To je krásné. Slyšíme tě na různých místech zpívat česky a někdy anglicky a to je krása. A jak ses dostal vlastně ke zpívání? Asi já jsem začal zpívat. Já nepamatuju asi, když jsem začínal, ale já jsem to studoval na vysoké školu a taky na střední jsem zpíval. No, asi to mám od mlady, tak celý krásné. Život zpívá. Dobré, že si to nezakopal a že to rozvíjíš u nás v České republice, že ti bylo dáno. Bene, dnes je takový den, kterým začíná postní období. Mm-hmm. Je to popeleční středa. U nás v naší tradici to až tak moc neznamená, ale vím, že u vás to znamenalo docela hodně. Jak jsi prožíval popeleční středu u vás? No, asi. Já pamatuju každý rok s rodinou, jako s rodiči, byli jsme v kostele až večer, nebo i ve škole. Já jsem byl na luteránské školu na základce a i jsme tam měli. A pro mě to znamenalo hodně, že i takový důležitý čas pro mě, že ten jako nejbohatší čas asi církevní čas začínal a začíná. A pro mě i to je spojené s hudbou, že
slyšíme ty nejkrásnější melodie a ten text, co tam zpíváme, je úplně něco jiný než normálně. A pro mě mám to fakt blízko. Skvělá. Ta hudba se trošku změní z těch důrových do těch molových tóně. No jo, přesně tak. A je to emoce. Je to najednou jiné, je to hodně jiné. Skvělé. Bene, ty působíš na Šumbarku v rámci misijní služby. A jak dlouho už tam jsi na Šumbarku? Celých sedm let. Tak to je perfektní. No, každopádně jsi v České republice a máš možnost porovnat. Jak ti to připadá v České republice zakládat nějakou misijní činnost, nějakou skupinku nebo i sbor? Je to těžké, lehké? Jak bys to popsal ty možná? Jako ano, je to těžké a lehké. Nebo pro mě, že ten těžký věc je to, že nevidíš hned, že něco změní, nebo to ne, že práce začíná dneska a končí zítra. Mm-hmm. To je o vztahu a to je těžké. Mm-hmm. Že vztah se buduje dlouho. Že? No jo, tak možná něco změní hned, ale spíš člověk, třeba jeden kluk, my jsme známili na nějaký English camp nebo na English soutěž, anglický soutěž. A nebylo hned, že on řekl, jo, chci číst Bible, takové věci samozřejmě. Mm-hmm. Ale asi celý rok jsme měli nějaký vztah a to pokračoval dál a dál. Mm-hmm. Mluvili jsme víc o Ježíši a potom on řekl, OK, už jako věřím. A asi ten kluk minulý rok měl křest a už věří na skupinku a slouží dál. A on teď zvěstuje evangelium. Jo. No. Je to dlouhá cesta a když mluvíme o tom, že Pán Bůh je takový solidární, tak to znamená, že Pán Bůh má s námi i nekonečnou trpělivost, pořád nás zvedá někdy ze země i ty lidi, se kterými pracuješ, i nás samotné, sami to určitě potřebujeme. A ještě jednu otázku bych měl na tebe, Bene. Působíš tady v rámci naší církve. Myslíš, nebo co by musela ta církev udělat, aby, nebo myslíš, že má šanci prorazit misijně třeba v České republice, nebo co by proto musela potom udělat ta naše církev? Asi jako samozřejmě je šance, jako jo, úplně. A já řeknu, že asi nejdůležité věc, co církev nebo my můžeme dělat, je jako se modlit. To, abychom se modlili. Protože jako misi začíná tam, v modlitbě, a potom musíme říct, OK, tak to není, co děláme my, ale co děláme Bůh. A všechno je na Ježíši, že on dělal všechno pro nás, nebo zemřel za nás, máme opuštěný život věčný, všechno díky Ježíši. A když řekneme to jako na prvním místě, ne co můžu jako já dělat, a co Bůh dělal, tak už mám i svobodu, jo? Že nemusím se bát, že OK, možná dělám něco špatného, nebo řeknu něco divného. Ne, jo, tak už to je svoboda. Úplně úžasné a samozřejmě evangelium jede dál a dál. Díky Bohu, on změní nás i ostatní. Určitě. Díky za to povzbuzení, tak modlitba to je vlastně takový jednoduchý nástroj, kež bychom ho používali více, protože skrze tu modlitbu Pán Bůh nám dává to břemeno i potom na naše srdce a může i skrze nás pak působit to evangelium na jiné lidi. Bene, já ti chci moc poděkovat a přeju ti hodně síly do tvého života. Facebook nám prozradil, že tě v letošním roce čeká velká životní událost a změna. Budeš se ženit, tak já ti přeju všechno dobré, ať vám Pán Bůh požehná. Děkuji. I ve vašem manželství a díky za to, že se s námi dnes podělil. Děkuji moc. Tak a druhým dnešním hostem bude předseda synodu a pastor v jedné osobě, bratr Jan Fojčík. Po písni se s námi zamyslí nad tématem Solidární Bůh.
Sunday. Přijď a uzdrav naši zem. Očisti svým duchem, uzdrav dotykem. Skláníme se, vzýváme jméno Tvé. Drazí přátelé, slyšeli jste někdy o ovečce jménem Šrek? Nespletl jsem se, ani nemám na mysli zeleného obra s tykadly mimozemšťanů, ale skutečnou ovečku z Nového Zélandu, která se v roce 2008 ztratila, zaběhla. Když ji Ann Scanlan v jedné zapomenuté jeskyni po 6 letech objevil, pak zprvu vůbec nevěděl, co proti němu stojí. Vypadala totiž takto. Jako zázrakem přežila, přestože téměř nemohla chodit a hlavně vůbec nic neviděla. Vlna jí zakrývala oči, žila v temnotě. A když ji za velkého mediálního humbuku ostříhali, pak zjistili, že jen samá vlna váží nějakých 27 kilogramů. Takto vypadala ovečka, která se na pouhých 6 let odpoutala od stáda, která se na 6 let vzdálila od pastýře. Drazí, letošní rok byl v naší církvi nazván rokem solidarity. Biblické heslo nás vyzývá, abychom brali na sebe břemena jedni druhých. To ale není možné, dokud nejprve my sami nesložíme svá břemena u Kristova kříže. Dokud si neuvědomíme, že skrze náš hřích už ani nevidíme na cestu, že už nedokážeme správně rozeznat dobré od zlého, pravdu od lží. Dokud si neuvědomíme, že jsme se ztratili v tomto světě, že jsme se odpoutali od pastýře. Služba druhým začíná u Kristova kříže. Pokud chceme být solidární s druhými, pak si musíme uvědomit, že Bůh v Ježíši Kristu vzal na sebe to největší břemeno, náš hřích. Uvědomit, že máme solidárního Boha, který, jak čteme ve známé pasáži Filipským, sám sebe zmařil, vzal na sebe způsob služebníka a stal se jedním z lidí. Ježíš Kristus se rozhodl udělat něco, co je hodnoceno jako zničení, zmaření života. Ježíš vyprázdnil kalich svého života až do dna. Pro druhé, pro nás. Nedává zbytečky z bohatství Božího království,
ale dává vše, co má. Celý život. Od začátku až do konce. Od jeslí až na kříž. Sestoupení, ve kterém šel Pán Ježíš až do té největší krajnosti. Není tomu tak dávno, co jsme, sice jinak než obvykle, ale přece, co jsme si připomínali Kristův první příchod na tuto zem, jeho narození. Příchod, který byl však vše jen romanticky a idylicky. Již tady vidíme Kristovo vyprázdnění svého božství, jeho solidaritu s námi. Pán Ježíš se nezřekl své božské přirozenosti, to ani nelze, ale zřekl se božských výsad a privilegií. Na těch nelpěl, v těch se vyprázdnil. On nepřestal být Bohem. Ve svém božství se však stal služebníkem. Služebníkem nás všech. A to konec konců vidíme i ve chvíli, kdy Ježíš sestupuje do vody Jordánu, aby se od Jana dal pokřtít. Ježíšová touha po křtu byla svým způsobem stejně podivná, jako kdybych vás požádal o vyprání a vybělení bílé košile, kterou jsem si právě koupil. Sněhově bílé a čisté košile. Ale vždyť ona je nádherně bílá, je čistá. A stejně tak i Ježíš. Neulpěla na něm ani špetka hříchu. Proč tedy přišel za Janem? Křest symbolizuje obmytí. Ten Janův křest symbolizoval, že nás Bůh obmývá od naší špíny. A Ježíš do té špíny vstoupil, aby ji vzal na sebe. Již tam, u vody Jordánu, již tam bylo započato Kristovo vykupitelské dílo, které bylo dokončeno o několik let později na Golgatském kříži. Ježíš Kristus na sebe bere mou a tvou špínu, solidarizuje se s námi. Ne s hříchem, ale s člověkem. Hřích ten bere na sebe. Ježíš, stojící v zástupu bezejmenných Židů, uvědomujících si před Bohem svoji ubohost a slabost. Ježíš, sklánějící se ke každému lidskému tvoru, s neopakovatelným zájmem něhou a laskavostí. Ježíš vlekoucí na Kalvárii kříž, Ježíš padající do prachu jeruzalemských ulic a beze slova vzpoury či zloby znovu povstávající, Ježíš umírající na dřevě kříže, abychom my mohli žít. To je Bůh, který se solidarizoval s člověkem. Někdo řekl, myslel jsem si, že boží dáry jsou navršené na poličkách jakby jeden nad druhým. A čím více rosteme, duchovně rosteme, tím s nás na ně došáhneme. Nyní však přicházím na to, že ty duchovní dáry jsou navršené na poličkách jeden pod druhým. A čím více se hrbíme, tím lehčeji je získáme. A přesně to učinil náš Pán. Ten největší dar, dar spásy, záchrany, nedal lidem někde vysoko, abychom se snad svými skutky, svým nevím čím, měli snažit pro něj vydrápat. Dal jej úplně dole, na tu nejspodnější poličku, aby jej mohl najít skutečně každý. Každý, kdo přijme bláznoství kříže. Pán Ježíš se ponížil, tak moc se sklonil. Věčný Bůh se stal služebníkem. Ježíš, věčný Bůh, se stal člověkem, aby nám prokázal skutečnou lásku. Jak na to odpovím? Nechám se jim vést ke službě, k následování? Nebo budu jako ta ovečka před ním utíkat, schovávat se? Bůh udělal vše pro nás, pro naši záchranu. Odpovězme na Boží lásku, naši láskou a následováním. Modleme se. Náš drahý Pane, ty jsi přišel mezi nás. Slovo se stalo tělem, láska se projevila v činu. Děkujeme za to, že tě smíme znát jako někoho blízkého, jako toho, který nás zná, jako toho, který nám rozumí. Pane, a zároveň tě prosíme,
abys nám odpustil chvíle, kdy jsme na tebe zapomněli. Když jsme se bránili tomu, co jsi chtěl naplnit v našich životech. Pane, přijmi nás a dej sílu jít za tebou. Amen. Srdečně děkujeme za slovo, které nás oslovilo. A je tomu skutečně tak. Když se podíváme na Pána Boha, kterého si i připomínáme v průběhu celého roku, pak zjišťujeme, že Bůh je ten, kterému není nikdy nic jedno. Vánoce. Bohu přece není jedno, jací jsme, a proto přichází. Velikonoce. Bohu vůbec není jedno, kam směřujeme, a proto jde cestou kříže pro nás. A seslání Ducha Svatého. Bohu přece vůbec není jedno, jak tady žijeme, a proto nám dává svého ducha a dává nám také svoje dary. A nám by to mělo být jedno? Určitě ne. Pokud Bůh přišel, i my bychom měli přijít k lidem. Pokud Bohu není jedno, kam lidé směřují, pak by ani nám to nemělo být jedno. Pokud se Bůh s námi dělí s tím nejlepším, pak my bychom měli dělat totéž. A mám pro vás i modlitební náměty. Ten první, vděčnost za záchranu v Ježíši Kristu a za jeho vyprázdnění svého božství pro nás. Druhý modlitební námět, vděčnost za boží solidaritu s námi s lidmi. A třetí je modlitební výzva. Mějme upřený pohled na Krista, aby naše následování, naše služba byla cestou kříže a ne touhy po lidské slávě. Boží solidarita musí i nás motivovat ke službě. A když říkám nás, myslím tím církev. Ale o tom zase zítra. Díky, že jste dnes byli s námi. Přeji vám pokojný podvečer a Pán Bůh ať vám žehná. Nashledanou.